Já vás srdečně vítám u nového videa. Dnes to bude recenze na set 76190 Iron Man Iron Monger Mayhem. Je to tedy set z Marvelu, jak jste si mohli všimnout. No a já to nebudu déle okecávat a myslím si, že můžeme jít na recenzi. Ze předu celé krabice vidíme název Infinity Saga. Jde možná trochu blbě vidět, ale je tam. To je označení pro všechny nové sety z Marvelu. Dále je tu Thanos, Infinity War a Endgame i s rukavicí Nekonečna. Art oné stavebnice. Figurky z oné stavebnice, ty si taky prohlídneme v recenzi. A logo Avengers, samozřejmě tady je potom název setu a číslo setu a potom doporučení, což znamená plus 9 let. Další strany je tu potom opět název Infinity Saga, Pepper 1:1. Z další strany opětovný art a Lego Thanos. Nějaké další obrázky, tudíž zase figurky, logo, Iron Monger, cenovka tentokrát a za ní potom speciální vychytávka, kterou si taky ukážeme až v samotné recenzi. Z další strany logo Marvelu, no a z poslední strany potom opět název Infinity Saga a Lego apka a text. Takže ke krabici je to všechno a myslím si, že můžeme jít konečně na Lego figurky. Jako první tu máme hlavního záporáka celého filmu Iron Man a tím je Obadiah Stane, který za mě vypadá velmi povedeně, má pěkný headscout, má fakt jako vyvedený obličej, že bych i poznal, že to je Obadiah. A jeho košile je taky též velmi dobře udělaná, má tam pěkné detaily, jako například tady s tím řetízkem. A potom tedy ze zadu vypadá takhle, kdy tedy tady nemá víceméně žádný potisk, ale podle mě to zase až tak nevadí. A vlastně dva obličeje nemá, takže já si myslím, že tohle je k Obadiahovi všechno a jdeme na Pepper. Takže k Pepper. Vidíte, že má detailní potisk, bohužel na nohách žádný potisk, to stejné jako Obadiah, kterého jsem to zapomněl zmínit, což je celkem škoda. A jinak tedy má celkem detailní opět obličej a zezadu tedy oproti Obadiahovi potisk má, což je celkem fajn, i když jde celkem blbě vidět, ale určitě vy ho tam vidíte. A toť asi k ní všechno a nyní tedy na hlavní tahák nebo hlavní figurku celého setu, no a tím je samozřejmě Iron Man. No a dále tu Iron Man. Ten má velice, velice detailní potisk. Můžete si všimnout, že i když se to trochu leskne, tak i na nohu má potisk a i zezadu má potisk. Ten potisk je fakt super. Teď doufám, že to zaostří. Dobrý. Ten potisk je fakt super a myslím si, že toto je určitě nejlepší figurka z celého setu. No a jeho helma je též velmi luxusní, protože vlastně je otevírací, tak jako ve filmu. A má dva obličeje Tony, první je tenhle, no a druhý je tenhle, ten klasičtější, řekněme. No a samozřejmě u Tonyho ještě nekončíme, protože v další části si rozebereme jeho výbavu. Tou výbavou jsem samozřejmě myslel lasery a těch je tady opravdu hodně. Můžete si všimnout, že jsou celkem povedené, mně se osobně hodně líbí, doufám, že to zaostří trošku, dobrý. Jsou hodně povedené a hodně se mi líbí, že Marvel je takhle dělá, protože vypadají fakt, fakt skvěle. Dají se takto chytnout tak a je to vlastně průhledná kostička, takže ani nejde vidět moc, že by to Iron Man chytal do packy, to si ještě ukážeme. No a kromě tohohle, tady má ještě tohle,
což je další jakoby výstřel jeho. No a nakonec tu je ještě další výstřel, co se mi moc nelíbí, na druhou stranu chápu, že ta kostička ještě v průhledné verzi nevyšla. To je tady tohle, protože tohle jde prostě vidět, že to není ten laser, ale že to je prostě Lego kostka. A myslím si, že to mohli udělat modře průhledné, na druhou stranu zase přeci jenom by se jim to zase podle mě tak finančně nevyplatilo. No a kromě toho, ještě tady teda jeden takový malý laser. No a kromě toho, tu má Iron Man i svoje trysky. Tato kostička si můžete všimnout, že jsou vlastně Iron Manovy trysky a z těch potom šlehají tady ty trysky. Takže když tam takto dáme Iron Mana, tak to bude vypadat takhle. A myslím si, že to vypadá hodně pěkně. Hodně se mi líbí tady tato kostička, ta, která vlastně drží tady nebo napojuje tyhle sty a ty potom napojují Ironmana. No, každopádně vypadá to podle mě hodně luxusně. No a teď si ukážeme, jak Ironman může chytit svoje, dejme tomu, výstřely, abych byl přesný. No a vidíte, že to jde celkem jednoduše. Tady sice před kamerou se to vždycky dělá hůř než v reálu, ale podle mě Iron Man vypadá určitě pěkně a myslím si, že jakoby je to jedna z nejlépe vybavených figurek právě Iron Mana, co se týče trysek. No a my se nyní můžeme posunout k samotnému modelu. No a zde už máme Iron Mongera v plné své kráse. Jen jedna taková malá upomínka a toto, že ty nohy jsou takový gramlavý, takže kdyby náhodou hodil držku, tak se tomu nedivte. Každopádně, jdeme na set. No, můžeme si všimnout, že je opravdu oproti třeba tady Iron Manovi hodně veliký. A samozřejmě neodpovídá to reálu. V reálu byl podle mě trošičku menší, ale chápu, že jako v Iron Manové variantě by se Iron Monger dělal velice těžko. A ano, já vím, Iron Monger byl o trochu větší, ale i tak nebyl nějak extra velký obr. No, každopádně, vypadá podle mě velmi luxusně. Hodně se mi líbí ty jeho markantní ruce. On vlastně má takový ty klepítka tady. Vidíte, to jsem přesně říkal, že občas bude dělat, takže se tomu nedivte. Horšího teď bude postavit. No, každopádně, super jsou tady ty jeho klepítka, které si snad ukážeme. To jsou tyhle sklápěcí. To samozřejmě umí druhá ruka, ale zase nebudeme to hrotit, aby nám zase neodělal držku. No, potom tu má samozřejmě i zbraňovou výbavu a to je v podobě tady tohoto děla, které umí střílet. Pojď, dobrý, vidíte, že vystřelil, dokonce myslím tři náboje za raz. No a tohle dělo umíte samozřejmě taky střílet, jenomže zrovna se vypojilo z Iron Mongera, což se mi ještě nestalo. Každopádně, tady zkusím to nějak nasadit. Žijem? Nežijem. Dobrý. Žijem. No a ty nám ještě bude přepadávat. No každopádně střílet umíme taky, kdyby jsme se neurvali z Iron Mongera a vidíte, že to taky střílí. Takže zbraňová výbava je skvělá. Co mě jako takový menší mínus celkem štve, jsou ty náramenníky, které podle mě vypadají dost jakože blbě. Měl by je mít až tady a ne tam. Takže tak, ale to nevadí. Jinak, co se mi na druhou stranu líbí, jsou tady ty jakoby končetiny, nebo končetiny, no prostě jakoby podpory nohou a ty má teda i podpory rukou a ty mu drží ty ruky, protože jinak by ty ruky padaly úplně stejně. Tak to tady vypadá ze zadu, můžete si ho prohlédnout a ze zadu vypadá podle mě též pěkně, samozřejmě lepší je to ze předu, že ano, ale i tak vypadá pěkně. Co mě trošičku zklamalo, nebo já jsem to očekával, ale opět je to další chyba Lega. No a to jsou samozřejmě nálepky, těch je tady hromada, nebude vůbec počítat, je jich tu opravdu hodně a lepí se dost blbě. Každopádně, jinak si myslím, že vypadá pěkně, vidíte tady i jeho jádro, což je taky nálepka, ale lepí se to strašně stupidně. A teď tedy k samotnému jeho obličeji. No teď ho zkusím zase vzít, aby nám neudělal držku.
A tak to vypadá ten jeho obličej, s tím, že sem můžete samozřejmě posadit obedáju. A vypadá to tam též celkem pěkně, sice mě celkem štve tady ta červená kostička, ale co už. No a obedáje se tam víceméně dá úplně v pohodě. Samozřejmě teď, jak říkám, se bude dávat hůř, protože to dělám takto přes kameru, aby nešvihla sebou kamera. Ale vidíte, že obedáje už tam hezky si hoví, sedí a je připraven bojovat s Ironmanem. Dá se to úplně v pohodě takto zavřít a úplně v pohodě to funguje. Takže vidíte, že Iron Monger za mě velmi povedený a myslím si, že lepší jen tak nevíde. A jestli má pohyblivost, vidíte, že má i pohyblivost v pase, což je paráda, úplně o 180 stupňů, což je skvělý. A jo, jako Iron Monger za mě skvělá figurka, doporučuji určitě všem fanouškům prvního Ironmana a hlavně tady fanouškům Lega. Na závěr už jenom taková krabička, která v sobě neukrývá prakticky nic, jenom tedy náboje. No a asi byste čekali závěr a konec, ale, dnes to bude trošičku jinak, protože Marvel vydal jakoby edici figurek k těm seriálům, tudíž Falcon, Winter Soldier, WandaVision, Loki a What If. No a já jsem si jednu z těch figurek pořídil, a takže si můžeme, si myslím, i zrecenzovat. No a tím je samozřejmě Black Panther z druhé epizody seriálu What If, který vypadá podle mě naprosto perfektně, strašně se mi líbí. A měl samozřejmě k sobě i vlasy, ty jsou zde, ano, vidíte, pořídil jsem si dva peky. A zrovna v obou dvou byl Black Panther, šťastná, nebo Black Panther, T'Challa alias Star-Lord. Každopádně, co se mi ještě líbí, co vlastně LEGO dělalo poprvé, jsou tady takové ty, ani nevím, jak bych to měl nazvat, prostě průhledná kostička, díky které si můžete vystavit figurky v bojové póze. Strašně se mi to líbí a doufám, že to LEGO bude vyrábět i v klasických setech. Jinak jeho jakoby potisk velmi, velmi povedený, chválím a hlava tady vypadá takhle. No a dočala vypadá prostě jak dočala, no, co bych k tomu měl dodat. Takže velmi povedené. Celé, vlastně všechny ty figurky v té edici se mi líbí, já doufám, že je nazbírám a pak bych mohl udělat i nějakou speciální, no, recenzi už asi ne, když je budu recenzovat u každého Marvel setu, ale nějaké takové speciální, no, uvidíme, nechte se překvapit, víceméně i já se nechám překvapit. Potisk zezadu má taky, abyste viděli, jak je velmi propracovaný. A ten potisk ze zadu je též velmi povedený. Takže tohle to by byl T'Challa alias Star-Lord ze seriálu What If, který právě hází hubu. No a teď už to bude úplně všechno. Úplně všechno, co jsem chtěl říct, jsem řekl. Na nic jsem nezapomněl. V příští Marvel recenzi se určitě podíváme i na další figurky z toho balení nebo z toho vydání. No a já se s vámi uvidím zase někdy u dalšího videa, takže čau!